Pojď, Bobře! Máte 45 sekund. Yeah. OK, jdeme na to, čekuj, man, yeah. Rez dával, když jsem tu nebyl já. Kruzman přijde a rest mají poklada. Už jenom zatleská, nedá už víc. Dneska odejdeš pryč, musíš zmizet, dávám víc, jo. Chápeš, jsem připravený zpetlit. Resta, největší elitu selit, jo. Úplně hot dneska do kopu do země. Chápeš, se dávat freestyle, jenže nemá na mě, jo. Je to tak, přišel jsem petlit ty hlavy. Tohle je freestyle, který mě nejvíc nebaví. Chápeš, to dávám s restem. Udělá se za půl minuty a jedním jedním prstem, já. Chápeš, nemá na to je slavy. Tohle je MC, který je úplně vyhráblej. Uhlí tolik, že místo hlavě, místo mozku má jeden velký vyhulený kolík a už nic víc. Chápeš, to zničím ho, tohle je freestyle a já teďka učím ho. Takže vydáme si učebnici první stránku a ty můžeš odříkat říkánku, je. Přesně tak, tohle tam bude, dneska tě úplně roztrhám žalude. Dneska z tebe budou jenom cucky, chápeš to, nemůžeš betlovat, když betluješ dětsky. Takže betlujem a měníme si mikrofony. Dobře. Řekli, bráku, jestli jsme připravený, to by měli říct, měl by si vyprat pleny, protože jsme přišli dávat freestyle, jsem kožený, ty si úplně prdeli, bráku, mě Mike odevzdej, ty se přeženej a pomodli, protože tví freestyly jsou pro debily, jsou pro šmouly, jsi jak vyjebaný express, bráku, promiň, už tě neser, tohle není esej, to je freestyle, a kde jsi získal freestyle, ty nejsi freestylista, ty jsi hostlista, ty jsi básnička, ty jsi rosnička, předpovídáš počasí, jak ten blbec, který přišel na chat, je jedna vážně vůbec. Nemůžu cenit tyhle rapy, protože tohle to jsou jenom květy. Jsou to květy, časopis Blesk kupuješ. Rest dneska vyhrává, ty jim podkuzuješ. Ty to miluješ, miluješ pindoury, proto dneska večer rapuješ tu pracoury. Je to tak, bráko. Takže level 2, přicházíme do druhého kola. Rest a Krausman. Tohle si je květy a ty seš pitrýsek, tvý rapy nejsou rapy, je to totiž čtyřlístek, jo. A přesně tak to on pořád čte, nemá na to dneska, rest vypadne, jo. Říkáš mi Krousmane, tak se pomodli, jenže já nejsem MC, co jede v Bibli. Já si jedu prostě slova z hlavy a tvý rýmy jsou už bezvýznamný, jo. Přesně tak sundám tě na to tata, má oholenou hlavu, vypadá jak velký varlata. Je, který mi tak dneska ven. Nená to, je to starý kmen, jo. Rest si myslí, jak to strašně zabíjí, ale jeho hlava vypadá jak šourek plný spermí. A s ním to tady tahá. Chápeš, to potkal jsi z plzeňskýho bráha, jo. Přesně tak, nemůžeš mě zbetlovat. Ukážu pražskýmu náfukovi, jak zvládnem západ repovat. A jak zvládne Plzeň nakládat. Tohle chápeš, to dokázal jsem MC vyskládat. Můžeš hrát pek se so, cokoliv. Ale ne, repit tady, protože zbetlo jsem už větší spravit. Byla to úspí. Mohl se vypít dneska 120 piv, no tebe měl tvůj táta vycákat do kopřiv. Když ty si pliv do mikrofonu, dávám freestyle a narušuju stereotypní zónu. Jsem jak Kato, jsem jak Prago Union, kdy si tenhle smradí už nohy umyjou. Hroznej pak, nemůžu to porovnat, tohle to je freestyle, rozumíš, od hovna. Jsou to hovna, sračky a průjmy, mám z toho krásný dojmy, tak natoč mi nějaký video o tom, co jsi dělal. Když já dával freestyle, ty si v koulích běhal svýmu fotrovi. Bylo to super, tvůj freestyle, tak to je vážně průser. Zdravím lidi v klášterci a tenhle týpek, ten to má úplně v prdeli. Já dělám od 15 a od 15 dávám freestyle a nenávidím nácky, je to v píči a nenávidím takovýhle, to je. Kápiš, to teď betluješ, má před sebou dva stroje. Jeden je v tý hlavě, druhý felkový. Můj freestyle je dobrý a tvůj je v píči, každý ví. Takže dvě kola uběhly, zeptáme se poroty. Hej, dvě kola uběhly. Hej, rest! Or Krousman! Rest! Or Krousman! Rest! Oh, Krousman, zeptáme se poroty. Krousman. Takže postupuje Krousman.